Ahoj děti, stranu nadepsanou 8, plný obdelník, zakončíme pátým cvičením. A pokud jste zvládli předcházející čtvrté cvičení, tak tohle cvičení zvládnete také samostatně. Prosím přerušte video, všechno udělejte, no a potom pro jistotu se ještě vrátíme a porovnáme si svá řešení. Tak se dejte do práce. Máte hotovo? Tak to jsem rád, takže si to projdeme. Co jste udělali nejdřív? Přečetli zadání. Vybarvy sloupce. Sloupec 1 modře, sloupec 3 zeleně, sloupec 5 žlutě, sloupec 7 červeně. Našli jste si jedničku, ukázali jste si sloupec, vzali jste si modrou barvu a od zhora dolů jste vybarvili tento sloupec. Dále jste pokračovali sloupcem 3, sloupcem 5 a sloupcem 7. No a došli jste k takovémuhle řešení. Tak porovnejte, já si myslím, že to máte takhle. No a jestli ano, tak můžeme prohlásit, že se ve čtvercové síti už vyznáte tak, že dokážete najít přesně sloupec, o který se jedná.